Válka ve Vietnamu. Na velké americké letadlové lodi se připravuje start bombardéru. Muži už jsou na palubě u letadel. A najednou výbuch roztrhne stíhačku. O několik sekund později se záď lodi otřese sérií velkých explozí. Všichni se samozřejmě vyděsili, byl to strašný pohled. Vypukne požár a posádka se zoufale snaží zachránit loď. O 17 hodin později je 134 mužů mrtvých. Ale co bylo příčinou tak strašné ztráty na životech? Vysoký vyšetřovatel námořního loďstva nyní znovu otevírá zprávu o jedné z nejneslavnějších katastrof v dějinách americké armády. Za pomoci počítačové simulace odhalíme, co se skutečně stalo na palubě USS Forrestal. Nehody se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí vteřiny před katastrofou. Výbuch na letadlové lodi. Jihovýchodní Asie. Severní Vietnam. Červen 1967. Amerika zabředla do komplikované pozemní války v severním Vietnamu. Počet zabitých rychle vzrůstá. K tomuto datu v konfliktu zahynulo přes 6600 amerických vojáků. Prezident Lyndon Johnson chce válku ukončit. Ve snaze zvítězit zvýšil počet bombových náletů. Ale válka se odehrává tisíce kilometrů od amerického území a bombardéry potřebují základny. Pro novou strategii jsou nepostradatelné letadlové lodi amerického námořnictva. Z těchto obrovských válečných lodí může letadlo ke vzdušnému útoku odstartovat ze vzdálenosti stovek kilometrů od pobřeží. Na své první nasazení ve Vietnamu vyplula největší z nich. USS Forrestal. Postavit ji stálo 180 milionů dolarů. Posádka čítá 5400 mužů. Letová paluba je obrovská. Postavená horizontálně by dosáhla do 80. patra Empire State Building. Forrestal reprezentuje 4 akry suverénního území Spojených států, které může cestovat kamkoliv na světě. 29. červen, 8 hodin ráno. Loď dorazila do Tonkinského zálivu, 160 kilometrů od pobřeží severního Vietnamu. Je zde už 5 dní. Startují z ní letadla k náletům proti Vietkongu. Jsou to nebezpečné body. Před 3 lety byla nepřátelskou palbou zasažena válečná loď jen několik kilometrů odsud. Pro případ přímého útoku disponuje loď 8 pětipalcovými děly s dostřelem 22 kilometrů. Zodpovídá za ně poddůstojník Milt Crutchley. Milt je z Fredericku v Marylandu. Je mu teprve 20, ale už velí 2 mladším námořníkům. Zatím pro něj byla válečná služba klidná. Za celé 2 roky, co jsem sloužil na Forrestalu, jsme nemuseli z děl na obranu lodi vystřelit ani jednou. Ale Miltova válka se má změnit dramaticky. Devět hodin ráno. Na dopoledne je naplánován nálet. Piloti k němu určení jdou na instruktáž. Jedním z nich je mladší důstojník Dave Dollarhide. Doma na Floridě je 25-letý Dave svobodný muž, který vede hektický společenský život. Ale disciplína u námořnictva ho ukáznila. Dal jsem se k námořnictvu, abych se stal letcem. Vlastně jsem u námořnictva vyrůstal, dospěl jsem tu. S Davem poletí jeho dobrý kamarád, Fred White. 32-letý Fred je otec rodiny. Doma na Floridě má ženu Marian a 3 malé děti. Ale jeho životní ctižádostí je létat na stíhačce. Ráda bych si myslela, že jsem byla jeho největší láska.
Ale on taky strašně miloval létání. Byl to jeho sen. Sen, který se mu splnil. Velitel letky dává Daveovi, Fredovi a dalším pilotům instrukce o akci. Cílem je železniční trať na předměstí Hanoje, jižně od čínské hranice. Jejich úkolem je železnici zničit a přerušit nepříteli důležitou zásobovací trasu. Velitel vysvětluje, že dnes ponesou jiné bomby. Den předtím přišla na Forestl zásilka 7 tun bomb z lodí USS Diamond. Výbušniny jsou staré a ve špatném stavu. Některé pocházejí ještě ze druhé světové války. Když zbraňový důstojník na Forestlu bomby uviděl, rozhodl se jich zbavit co nejdřív. Dnešní akce je už Daveova čtvrtá během 5 dnů, ale necítí se unaven. Nečekali jsme ten den žádné problémy. Byla to rutina. 10 hodin 30 minut. Dave Dolarhyde a Fred White míří přes letovou palubu ke svým letadlům. Paluba překypuje činností, posádky letadel připravují k akci 27 stíhaček. Tankují palivo a nakládají rakety. Paluba letadlové lodi je jedním z nejnebezpečnějších pracovních prostředí na světě. Jeden chybný krok a člověka to může vsát do motoru nebo ho tryska stíhačky smete do moře. Loď je také plující arzenál. Je naložena smrtící kombinací výbušnin a paliva. V případě požáru má zodpovědnost tento muž. Velitel hasičů Gerald Farrier odpovídá za Repair 8. Pohotovostní zásahovou jednotku, která se skládá ze speciálně vycvičených hasičů. Kolegové považují 31-letého otce 4 dětí z Arkansasu za nejlepšího odborníka ve svém oboru. 10 hodin 32 minut. Dave dokončuje předletovou kontrolu. Podívá se na bomby, které nakládají na palubu jeho stíhačky. Jedna upoutá jeho pozornost. Je to stará bomba dodaná předešlého dne. Není příliš nadšen. Bomba byla velká, nebyla určena pro dopravu na stíhačkách a jak byla už dlouho ve skladu, zrezavěla. Ale na úvahy není čas. Je třeba dodržet časový harmonogram. Dave a Fred vylezou do kokpitu a provádějí poslední úpravy. Letadla mají startovat za pár minut. Stroje jsou bombardéry Skyhawk A4E. Jsou to rychlá mrštná letadla, která unesou 2,7 tun výbušniny. 6 Skyhawků stojí těsně vedle sebe na levoboku na zádi letadlové lodi. Mezi strojem Davea Dolarhyda a Freda Whitea jsou ještě 2 letadla. Jejich úkolem je bombardovat železnici, ale budou potřebovat podporu. Na pravoboku je 7 stíhaček McDonnell Douglas F-4 Phantom. Phantom číslo 110 bude pilotovat starší pilot Jim Bengert. Jeho úkolem je chránit akci tím, že zničí protiletadlovou obranu na zemi. Phantom je 2x tak rychlý jako Skyhawk a po zuby ozbrojený. Na jeho palubě je také 24 raket typu Zuny, uložených v podvěsech po obou stranách trupu. Účinky 2metrových raket Zuny, které dosáhnou rychlosti až 2600 km v hodině a mají dosah 8 km, jsou zcela zničující. 10 hodin 46 minut. Loď se otáčí proti větru, aby letadlům poskytla maximální vztlak při vzletu. Parní katapulty Forestlu vymrští do vzduchu první 2 letadla. Zrychlí z 0 na 240 km v hodině během 3 sekund. Akci zaznamenává kameraman. Námořnictvo používá záznamy k tréninkovým účelům pro zvýšení bezpečnosti. 10 hodin 51 minut. Mobilní generátory napájejí elektrické systémy letadel. Zatímco posádka na palubě nakládá munici a piloti dokončují poslední přípravy. 10 hodin 51 minut 21 sekund. Dave Dolarhyde a Fred White se připravují ke katapultu.
Náhle se objeví záblesk a ozve se hlasitá rána. Na palubu uniká palivo a rychle se rozlévá. Skyhawky zachvátí mocný požár. Plameny pohltí Freda a Davea. Mají jen vteřiny na to, aby se dostali z kokpitu. Jinak uhoří zaživa. Největší letadlová loď na světě, USS Forrestal, je v plamenech. Hořící palivo se rozlévá po palubě. 10 hodin 52 minut. Piloti Fred White a Dave Dolehide zoufale usilují dostat se z hořících stíhaček. Mají na únik jen sekundy. Ve strašlivém žáru a kouři se Dave snaží rozepnout ramení a nožní popruhy. Byl jsem vyděšený z toho, co se dělo, ale bylo mi jasné, že můj život závisí jen na mě a že se musím dostat z letadla. Konečně se osvobodí a připravuje se vyskočit, když si uvědomí, že je stále s letadlem spojen kyslíkovou hadicí. Utrhne ji a chystá se skočit z 3-metrové výšky na hořící palubu. Vyskočil jsem na levé straně letadla, ve vzduchu jsem se převrátil a dopadl na bok. Dave cítí, že si roztříštil kost v kyčli. Svíjí se na palubě v bolestech, nedokáže se postavit na nohy. Velitel hasičů Gerald Farrier a jeho muži spěchají k hořícím Skyhawkům, ale plameny už se vymkly kontrole. Na filmu vidíme, že první dorazil k ohni Farrier, ozbrojený pouze ručním hasicím přístrojem. Zkontroluje, zda funguje a hned začíná stříkat do plamenů za prvním Skyhawkem. Dave Dolehide leží bezmocně na palubě. Plameny se k němu blíží, ale on se nemůže pohnout. Kolem něj v agonii křičí zranění muži. Všichni byli zděšeni, byl to strašný pohled. Oheň a bomby. Všichni se báli, kdo bude další. Dave se ohlíží na hořící Skyhawky. V některých jsou stále ještě uvězněni piloti. Vzpomínám si, jak jsem viděl ty lidi v kokpitech. Bezmocní proti ohni, který je obklopoval. 10 hodin 52 minut 55 sekund. 94 sekund od vypuknutí ohně. Gerald Farrier a jeho muži stále bojují s plameny. Obrovská exploze otřese Forrestlem. Nárazová vlna je tak silná, že způsobí krátkou poruchu lodní kamery. Výbuch na místě zabije Geralda a většinu mužů z jeho týmu. Pak po 9 sekundách se ozve druhá mocná exploze. Tato druhá exploze je ještě mnohem silnější a otřese Forrestlem do základu. Prorazí 3-metrovou díru v pancéřované palubě. Hořící palivo vniká trhlinou do útrop lodi. Pod palubou uhoří lidé zaživa. Ve strašlivém chaosu se členové posádky snaží dostat situaci pod kontrolu. Deset hodin, 55 minut a 20 sekund. Požár řádí už téměř 4 minuty. Ve středisku řízení palby čeká Milt Crutchley se svými muži na rozkaz, přesvědčen, že se stali obětí útoku. Odsud mohou pálit z 8 lodních děl a bojovat. Ale vniká sem černý kouř a plní místnost. Utěsní dveře mokrými hadry. Milt ví, že pokud se jim nepodaří zabránit vnikání kouře, zemřou. Většinu lidí při požáru neusmrtí plameny, ale kouř. I když se vám podaří uniknout plamenům, může vás zabít kouř.
Dave Dolarhyde pořád ještě leží na palubě. Ale času ubývá. Musí pryč, než zaživa uhoří v plamenech nebo ho zabije další exploze. Do krve se mu vplaví adrenalin. A navzdory bolesti v zlomené kyčli a lokti se donutí postavit na nohy. Slyší, jak bomby za ním syčí. Stihne se odklidit včas. Hořelo už všude. A myslel jsem jen na to, že musím utéct. Dave se vzdálí několik metrů od trosek, když ho srazí třetí exploze. Čtyři další výbuchy roztrhnou lodní záď. Deset hodin, 57 minut. Požár vypukl před necelými 6 minutami. Ale lodi teď hrozí vážné nebezpečí, že se potopí. Zní poplašný signál a vodotěsné dveře na celé lodi se zavírají. Je vyhlášen stupeň zebra. Poškozená oddělení se neprodyšně uzavírají, aby se zamezilo šíření požáru. Ale uzavření poklopů odříze mnoho únikových cest. Muži Milta Crutchleyho mají strach, že jsou v pasti. Mám vyšší hodnost a oni na mě hledí. Dostaneš nás odsud živé, nebo je tohle konec? Je tu jeden východ. Poklop ve středisku řízení palby vede na plošinu venku na lodi. Milt volá lodní můstek, aby zjistil, je-li plošina bezpečná. Dozví se, že je v plamenech. Musí najít jinou únikovou cestu. 10 hodin, 58 minut a 20 sekund. Členové posádky zpozorují na palubě bezvládné tělo Davea Dolarhyda. Táhnou ho pryč. K jejich úžasu je stále při vědomí. Dostanou ho do bezpečí právě včas. Dopraví ho na ošetřovnu, ale Dave má strach, že nebezpečí ještě není zažehnáno. Slyšeli jsme hluk z hangárové paluby nad námi a věděli jsme, že požár stále zuří. Ale oheň teď není hlavním nebezpečím. Posádka pumpuje miliony hektolitrů mořské vody do levé strany podpalubí, aby uhasila plameny. Je to krutý paradox. Vystavují se tak vážnému nebezpečí. USS Forrestal a 5400 mužů jsou blízko potopení. Letadlová loď USS Forrestal je v kritické situaci. Silně se naklání a námořníci bojují s ohněm na palubě i v podpalubí. Velící poddůstojník Milt Crutchley je se svými dvěma muži uvězněn ve středisku řízení palby. Jak místnost plní hustý černý kouř, vrhají se na podlahu, aby se nadechli posledních doušků vzduchu. Říká se, že v zákopech ateisty nenajdeš, no a na hořících lodích taky ne. Modlil jsem se k Bohu, abych se odtamtud dostal. Milt řeší strašlivé dilema. Jestli tam zůstanou, kouř je zabije. Jestli uniknou poklopem na plošinu, riskují, že uhoří zaživa. Myslím, že jsme všichni tři dospěli ke stejnému závěru. Když odtud nezmizíme, tak poputujeme na věčnost. V zoufalé snaze najít cestu ven, vede Milt své muže dolů kouřem zaplněnou chodbu. Všechny dveře jsou zavřené. Milt a jeho muži se dusí. Už má jen pouhé minuty, aby zachránil je i sebe. Na hořící palubě čelí otřesená posádka dalšímu nebezpečí. Lodi Forrestal o váze 73 000 tun teď hrozí, že se překotí na levobok. Jestli se potopí, 5400 mužů půjde pod hladinu s ní. Posádka horečně přečerpává palivo z nádrží na jedné straně lodi do nádrží na druhé. Musí jí zatížit pravobok, jinak je loď ztracena. Na palubě v extrémní teplotě syčí tisíce kilogramů výbušnin. Kapitán Billing nařizuje posádce svrhnout do moře všechno, co by mohlo vybouchnout.
Letadla za miliony dolarů a tuny bomb končí na dně oceánu. V podpalubí. Milt stále nemůže najít cestu ven a on a jeho muži se dusí. Nemá jinou možnost, než je zavést zpátky do střediska řízení palby. Zjišťuje, že mu zbyla jediná ústupová cesta, poklop, který vede na plošinu, kde zuří požár. Varovali ho, že za poklopem je čeká peklo. Ale je to jejich poslední naděje. Na místo ohně je tu čerstvý vzduch. První doušek čerstvého vzduchu byl jako elixír života. Měl doslova oživující účinky. Tato část plošiny nějak unikla požáru. Milt a jeho muži vylézají na palubu vyčerpaní, ale šťastní. Hladina adrenalinu opadla a nám bylo najednou všechno jedno. Jediné, co jsme chtěli, bylo sednout si a odpočívat, dýchat čerstvý vzduch a těšit se z toho, že jsme naživu. V 11 hodin 40 minut, 48 minut po první explozi, posádka konečně uhasí požár na letové palubě. Přečerpávají v lodi dostatečné množství nafty, aby skorigovali její náklon. Ale trvá dalších 16 hodin, než se podaří uhasit požár v podpalubí. 30. června ve 4 hodiny ráno oznamuje velitel Forestlu kapitán Billing posádce. Sděluji vám, že Forestl opět pluje rychlostí 25 uzlů. Po 17 hodinách pekla je 134 mužů mrtvých. První příkaz, který Milt Crutchley po svém úniku dostává, je pomoci pozbírat těla svých druhů. Myslím, že si vůbec nedokážete představit, jaká je to hrůza. Ten pach spáleného masa je příšerný. Cítím ho do dneška. Když něco takového zažijete, nedokážete na to nikdy zapomenout. Sto 161 mužů je vážně raněno, mnoho má strašlivé popáleniny. Nejhůře zranění jsou letecky transportováni na nemocniční loď. Viděl jsem strašlivé věci a mnoho mých přátel zemřelo. Ze 4 lidí v mé letce jsem přežil, já jediný. Byl jsem velice vděčný, že žiju. Posádka vylovila tělo Daveova nejlepšího přítele Freda Whitea z Tonkinského zálivu. Asi to nejtěžší, co může matku vůbec potkat, je, když musí svým dětem říct, že jejich otec už nežije. Letadlová loď se vydala na týden trvající cestu na americkou základnu na Filipínách, aby mohly být provedeny nejnutnější opravy. Nasazení lodi u břehu Vietnamu končí po pouhých 5 dnech. Námořnictvo potřebuje zjistit, co přesně katastrofu způsobilo. Co zapříčinilo požár? Jak to, že se tak rychle vymkl kontrole? Co způsobilo sérii explozí? A proč tolik mužů zemřelo? Nahlédneme podrobně do vyšetřování, abychom mohli zjistit, co stojí za jednou z nejneslavnějších epizod v dějinách amerického námořnictva. Otevřeme znovu utajované spisy, ve kterých je klíč k nehodě. Den poté, co se loď téměř potopila, nařídilo námořnictvo hloubkové vyšetřování. Výsledky vedly k úplnému přepracování bezpečnostních postupů. Tento muž se o Forestl zajímá profesionálně. Fregatní kapitán Bob Stanley je dnes špičkovým vyšetřovatelem amerického námořnictva. Dokáže dobře posoudit historický význam této katastrofy. Požár na Forestlu byl, dá se říci, zlomová událost, pokud jde o rozsah škod vzniklých při nehodě u námořního letectva. Vyšetřování katastrofy na Forestlu americkým námořnictvem je rovněž považováno za přelomové. Pro vyšetřovatele jako Stanley je milníkem v historii jeho profese. Stanley získává díky svým pověřením přístup k dokumentům z oficiálního vyšetřování USS Forestlu. Federální zákon zakazuje tyto dokumenty třeba i nafilmovat.
ale Stanley mu je dovoleno případ znovu otevřít, aby zjistil, jak tehdy námořní vyšetřovatelé případ vyřešili. Mužem, který vedl vyšetřování, byl kontraadmirál Forsyth Messi. Messi už je mrtev. Ale v roce 1967 tento respektovaný důstojník riskoval svou pověst, když přísahal, že se záhadě Forestlu dostane na kloub. Stanley zjišťuje, že Messi to měl velice těžké. Mnoho svědků bylo mrtvých. Požár zničil řadu důležitých důkazů. Mnohé leží na dně oceánu. Bez hmotných důkazů má každé vyšetřování velký problém určit, co se vlastně stalo. Messi musel zjistit, zda požár na Forestlu byla čirá náhoda, nebo jestli by se něco takového mohlo opakovat. Americké námořnictvo má 17 aktivních letadlových lodí se stovkami letadel a tisícovkami mužů na palubě. Ze zprávy vyplývá, že Messi nejprve vyslechl stovky očitých svědků. Otázkou číslo jedna bylo, co způsobilo požár. Admirále, vážně jsem myslel, že jsme byli napadeni. Mnozí se domnívali, že se ocitli pod nepřátelskou palbou. Pane, ta druhá exploze byla mnohem silnější než první. Vypovídali, že viděli, jak loď zasáhly rakety a na palubě explodovaly bomby. Messi měl jediný prostředek, jak zjistit, co se stalo. Radar. Forestl je vybaven jedním z nejsofistikovanějších radarových systémů na světě. Má dosah 322 kilometrů a odhalí letadlo ve výšce 15 000 metrů. Ale nahlédnutím do lodního deníku z 29. června Messi zjistil, že radar nezachytil nic. Messi vyloučil nepřátelskou palbu a začal odpovědi hledat blíž. Nejdůležitějším důkazem byly záběry natočené lodní kamerou. Messi si objednává kopii filmu. Doufá, že na něm zjistí vše. Přistávací televizní systém není obyčejná kamera. Radar zobrazuje rychlost letadla na číselníku v horní části záznamu. Záznam z této kamery by měl Messimu umožnit analyzovat katastrofu Forestlu snímek po snímku. Těsně předtím, než požár vypukl, natočil kameraman dvě startující letadla. Pak, když se připravoval natáčet další vzlet, upoutalo něco jeho pozornost. Rychle přejel kamerou doleva a zachytil oheň, který se začínal šířit po zadní palubě. Film je černobílý a zrnitý, rušený výkonným lodním radarem. Má nicméně zásadní důkazní hodnotu. Messi ho analyzoval záběr po záběru. Pozorné oko vyšetřovatele mimořádně citlivé k detailu odhalí skrytý klíč k pochopení příčiny toho, proč a jak 134 členů posádky lodi USS Forestl přišlo o život. V roce 1967 vyšetřoval kontraadmirál Forsyth Messi velký požár na letadlové lodi USS Forestl. Současný hlavní vyšetřovatel amerického námořnictva Bob Stanley získal přístup k Messiho oficiální utajované zprávě. Když jsem četl zprávu admirála Messiho, zaujalo mě, že tenkrát použili stejné techniky a metodologie jako my dnes. Je to velmi důkladná zpráva. Stanley chtěl zjistit, jak Messi záhadu vyřešil. Messiho zpráva odhaluje, že kamera na palubě zachytila děsivé scény, které se na lodi odehrály. Záznam je mimořádně cenný. Ale má jeden velký nedostatek. Kameraman se díval jinam, když požár vypukl. Než přejel kamerou doleva, oheň už vzplál. Je to hrozné, ale prvních nejdůležitějších 5 sekund události chybí. Messi ví, že těch 5 sekund může objasnit, co bylo příčinou požáru. Jeho až obsedantní zaujetí pro detail se vyplatí. Když analyzuje těch prvních 5 sekund,
než se kameraman otočil a začal filmovat požár, všimne si Messi záblesku u letadla na přední palubě. Přehrává si film znovu a znovu. Tady je. Jasně rozeznatelný záblesk pod letadlem, které se chystá vzlétnout. Stíhačka je na runway. Míří k přídi letadlové lodi. Ale muži v popředí jakoby vůbec nevěnovali pozornost tomu, co se děje přímo před nimi. Jeden z nich se otáčí a ukazuje ne k letadlu, ale na opačnou stranu, k zádi lodi. Messi je zmaten. Muž nereaguje na záblesk přímo před ním. Proč ne? Vrací se k rozhovorům, které vedl s členy posádky. Potvrzují, že záblesk skutečně viděli, ale viděli ho poblíž fantomu na pravé straně zádi lodi na opačném konci paluby, než kde záblesk spatřil Messi. To nedává smysl. Pak si Messi něčeho povšimne. Najednou si uvědomí, že hledá na špatném místě. Odpověď není na filmu. Je v kameře plat, která jej natočila. Zjišťuje, že kamera umístěná na takzvaném lodním ostrově je za štítem z průhledného plexiskla. Plexisklo chrání čočku kamery před znečištěním a různými úlomky. Messi vypracovává novou teorii, že záblesk je ve skutečnosti odraz. Je přesvědčen, že kamera za zakřiveným plexisklem zachytila odraz záblesku, ke kterému došlo někde jinde na lodi. Jestli je jeho teorie správná, pak je tento záblesk odrazem toho, co celý incident odstartovalo. Může to být klíč k celé záhadě? Aby to zjistil, provede Messi optický test. Vybaví tým mužů fotografickými blesky. Stoupne si za kameru plat a studuje odrazy blesků v plexiskle. Konečně. Jeden blesk je perfektní kopií původního záblesku zachyceného plexisklem. V okamžiku, kdy požár vypukl. Tomu pomůže určit přesně místo, kde k záblesku došlo. Pak Messi analyzuje podrobný plán paluby na základě záznamu nafilmovaného kamerou plat. A za pomoci jednoduché geometrie formuluje svou teorii o tom, co bylo spouštěčem katastrofy. Je přesvědčen, že záblesk musel vyjít z fantomu, který stál na úplném konci zadního pravoboku. Toto letadlo je Phantom 110, stíhačka Jima Bengerta. Phantom 110 podle Messiho teorie nějak odpálil raketu, která zasáhla Skyhawk 405 přímo proti němu. To ale vyvolává víc otázek, než poskytuje odpovědí. Jak mohla raketa, dvoumetrová Zuni, přeletět přes palubu a způsobit takovou zkázu? Každý fantom má zabudovaný bezpečnostní mechanismus, který má něčemu takovému zabránit. Důkladně trénované posádky dodržují podrobné bezpečnostní postupy. Tak kde se stala chyba? Bylo to lidské selhání? Výpadek elektřiny? Nebo došlo na Forestlu k porušení bezpečnostních předpisů? Tolik fantomů létá. Může americké námořnictvo čekat další katastrofy? Messi by potřeboval prozkoumat bezpečnostní mechanismus Bengertova fantomu, aby zjistil, proč selhal. Ale Bengertův fantom je na dně oceánu. Messi si najde jiný fantom. Aby pochopil, co Messi zjistil, musí dnešní vyšetřovatel Bob Stanley najít přibližně stejně starý fantom. F4 byly vyřazeny z provozu v roce 1996. Ale státní válečné muzeum v Horseheadu ve státě New York vlastní dobrý exemplář. Je vybaven stejně jako ten, kterým létal Bengert. Každý katapultovací podvěs je s řízením v kokpitu spojen elektrickým obvodem. Když pilot stiskne spoušť na svém kniplu, vyšle do podvěsu signál, který odpálí raketu.
Ale na palubě letadlové lodi to není možné z jednoduchého důvodu. Z bezpečnostních důvodů se elektrické spojení podvěsu s kokpitem aktivuje až několik sekund před startem. Teprve když je letadlo na katapultu, připraví palubní personál podvěs pro boj. Udělají dvě věci. Odstraní z podvěsu zajišťovací kolíky a pak zapojí propojovací kabel. Jakmile je kabel zapojen, elektrický obvod mezi podvěsy a kniplem se uzavře. Teď, pokud by se raketa Zuni náhodně uvolnila, jak tady vidíme, dopadne neškodně do moře. Celý systém by měl být zcela spolehlivý. Tak proč bezpečnostní postupy tenkrát selhaly? Messi učiní objev. Zajišťovací kolíky jsou všecko jen nebezpečné. Jsou-li zasunuty, fungují jako přerušovač elektrického obvodu. Ale Messi zjistí, že když se dostuh na kolících opře silný vítr, vytrhne je z otvorů. Posádka dokonce některé našla ležet na palubě. A Messi při šetření nehody zjistí, že v den, kdy došlo k požáru, vál velmi silný vítr. Má-li kolík plnit svou funkci, musí být zcela zasunut. Pokud je povytažený, tak už nefunguje správně. Toho dne vál velmi silný vítr o rychlosti 32 uzlů. Vědělo se, že ty kolíky se mohou částečně uvolnit. Messi je přesvědčen, že toho dne, kdy došlo ke katastrofě, uvolnil vítr zajišťovací kolík z podvěsu. Ale je tady ještě druhý zajišťovací mechanismus. Propojovací kabel. Raketa může být vystřelena pouze tehdy, je-li kabel zapojen. Proto měla posádka příkaz zapojit ho teprve několik sekund před vzletem. Jenže když Messi vedl rozhovory s posádkou, učinil objev, který mu vysvětlil, proč raketa Zuni vystřelila. Messi ho zavádí vyšetřování do doby o několik týdnů dřívější, kdy Forrestal vyplul do Vietnamu. Během tréninku na této cestě si piloti stěžovali, že zapojování kabelu ve chvíli, kdy je letadlo na katapultu, zpomaluje operaci. Jestliže dojde k nějakému selhání, musí být letadlo z katapultu odstraněno. To zdrží všechna ostatní letadla, která v řadě čekají na vzlet. Piloti poukazovali na to, že v bojové situaci může být takové zdržení osudné. Messi zjistil, že se přesně měsíc před požárem, v době, kdy byl Forrestal stále ještě na cestě do Vietnamu, konala na lodi koordinační porada, na které se prodiskutovávaly připomínky mužstva. Bylo rozhodnuto, že posádky letadel smějí ignorovat námořní předpisy týkající se zapojování propojovacích kabelů. Od té chvíle je směli zapojit ne až ve chvíli, kdy bylo letadlo na katapultu směrem k moři, ale už když byli na zadní palubě a mířili jeden na druhého. Rozhodnutí nebylo nikdy vyhlášeno oficiálně, ale posádka podle něj začala okamžitě jednat. Když je kabel zapojen, uzavře se elektrický obvod z trupu letadla až k odpalovacímu zařízení samotné rakety. Messi nyní ví, že elektrickému impulzu nestálo nic v cestě, aby dorazil do podvěsu Fantomu a vypustil raketu. Je jasné, že raketu aktivoval elektrický impuls. Ale co ho vyslalo? To je další hádanka a dosud největší záhada. Mohl to být pilot Jim Bengert, který stisknul spoušť? Messi znovu poslouchá záznam svého rozhovoru s Bengertem. Pilot vypověděl pod přísahou, že zmáčknul pouze jeden vypínač, aby přepnul napájení systému letadla. Messi se rozhodne přenést svou pozornost na Bengerta. Zjistí, že pilot má vynikající služební hodnocení a je jedním z lodních bezpečnostních důstojníků. Messi Bengertovi věří, ale tomu nepomůže zjistit, co bylo zdrojem elektrického impulzu. Poslouchá Bengertovu výpověď znovu a znovu. A najednou mu to dojde. Přepětí. Ví, že stíhačky na Forrestlu musí být před startem napájeny z externího zdroje.
Jakmile s pomocí mobilního generátoru nastartují systémy letadla, musí Bengert zmáčknout vypínač v kokpitu, aby přepnul dodávku energie z vnějšího zdroje na interní systém. Messi mu se naráz rozbřeskne. To je klíčový moment. Když tato tlačítka zmáčkl, tak to odpálilo raketu. Bylo to skutečně přepnutí zdroje napájení, co způsobilo krátkodobé přepětí. Přesně v tom okamžiku, kdy Bengert zmáčkne tlačítko, proběhne letadlem malý elektrický výboj. Dostane se i do obvodu, který spojuje knipl s jedním z podvěsů. Zajišťovací kolíky nejsou na místě a propojovací kabel je již zapojen. Výboj se dostává až k raketě a odpálí ji. ...56 kg silné výbušniny vystřelí přes palubu a odstartuje katastrofu. Je to neuvěřitelný objev. Kontraadmirál Messi nyní ví, co způsobilo požár. Potřebuje ještě zjistit, proč se oheň tak rychle vymknul kontrole. Požáry jsou na palubách každé letadlové lodi častým nebezpečím. Na Forestlu hoří v průměru každý pátý den. Na palubě jsou perfektně vytrénované a dobře vybavené hasičské týmy schopné tyto požáry rychle uhasit. Tak proč v tomto případě absolutně selhali? Messi se dívá na záznam z kamery plat, aby zjistil, jak posádka zasahovala proti prvotnímu požáru. Když vzplanou první plameny, velitel hasičů Gerald Ferrier chvátá ke Skyhawkům pouze s ručním hasicím přístrojem. Ostatní muži z jeho osmičleného týmu se chopí hadic. Ale všechno se mění 94 sekund po vypuknutí požáru, když se ozve obrovská exploze. Všechno se mění. Gerald Ferrier umírá v plamenné výhni. 5 dalších hasičů je zabito okamžitě a výbuch vážně zraní zbylé 3 členy týmu. Během několika sekund jsou všichni vycvičení hasiči vyřazeni z akce. S peklem nyní bojují netrénovaní muži. Jak vidíme na záběrech z filmu, používají vodu i pěnu. Ale zkušený vyšetřovatel nehod, jakým je Messi, vidí, že to je katastrofální chyba. Měli použít pouze pěnu. Kombinace pěny a vody je naprosto neúčinná, když hasíte hořící palivo. Pěna plameny pokryje, působí jako ochranná vrstva. Ale voda pěnu smívá a umožňuje ohni, aby se rozšířil. A co je ještě horší, rozlévající se voda unáší na svém povrchu hořící palivo. Posádka bezděčně pomohla ohni, aby se rozšířil. Požár byl v té chvíli pro posádku nezvládnutelný. Bylo toho na ně příliš a neměli trénink potřebný k tomu, aby požár na Forestlu zvládli. Takže Messi už ví, proč se oheň tak rychle rozšířil. Ale to ještě pořád nevysvětluje to největší tajemství Forestlu. Co způsobilo sérii smrtících výbuchů, které zabily tolik mužů? Vyšetřovatel námořních nehod Forsyth Messi nyní ví, co katastrofu na Forestlu odstartovalo. Naslepo vystřelená raketa Zuni zasáhla stíhačku Skyhawk. Ale Messi stále potřebuje najít odpověď na největší záhadu. Co způsobilo ty silné výbuchy? Když si Messi přehrává záznamy z kamery plat, zaujme ho chování velitele hasičů Geralda Ferriera. Na filmu je vidět, jak k ohni spěchá bez ochranného oblečení a pouze s ručním hasicím přístrojem. Čeho chtěl Gerald dosáhnout? Gerald jistě věděl, že každá bomba potřebuje určitý čas, než se takzvaně uvaří. Totiž než exploduje poté, co je vystavena extrémnímu teplu. Bomby na palubě Skyhawku potřebovaly obvykle 2,5 minuty, než vybuchly. Což by muži s ručním hasicím přístrojem poskytlo dost času. Jenže Ferrier si musel uvědomit, že tentokrát má co dočinění s něčím úplně jiným.
To, co hořelo na palubě, byly staré, zrezivělé bomby, které na Forestl dodali den předtím. Neměl ponětí, za jak dlouho tyhle bomby vybuchnou. Bob Stanley, který nehodu vyšetřuje dnes, si pozve odborníka na výbušniny, aby porovnal čas, za jaký se uvaří stará bomba a ta moderní, jaké se obvykle na Skyhawku používaly. Testy jsou výmluvné. U staré bomby je čas do výbuchu o víc než minutu kratší než u moderní munice. Než se Ferrier k bombám dostal, jedna z nich už se rozpadla a hořela jasným plamenem. Zakřičel na své muže, ať utíkají pryč. Musel si uvědomit, že během několika sekund dojde k výbuchu. Nestaral se o svou vlastní bezpečnost. Obětoval život, když se pokoušel zachránit loď. Na palubě Forestlu vybuchlo celkem 7 starých bomb. Kdyby Skyhawk nesl obvyklou munici, měl by Gerald o minutu víc, aby výbuchu předešel. Podle experta na výbušniny by mu to poskytlo dost času, aby explozi bomb zabránil. Kdybychom měli jen 60 sekund navíc, pak bychom víc než pravděpodobně byli schopni dostat oheň pod kontrolu mnohem rychleji, což by zamezilo vybuchnutí dalších bomb. Ve své závěrečné zprávě Messi potvrzuje, že rozhodnutí vyzbrojit Forestl starými poškozenými bombami bylo příčinou mnoha z těch 134 obětí na životech. Staré bomby byly na palubě, protože v roce 1967 americké armádě docházely výbušniny. A vláda počet bombových útoků na Vietnam stále zvyšovala. A tak padlo osudné rozhodnutí vyzbrojit Forestl těmito starými, mnohem nestabilnějšími bombami. Když si teď zopakujeme události, ke kterým došlo osudného dne, a přihlédneme k důkazům, vyšlým najevo během rozsáhlého vyšetřování, ozřejmí se nám konečně řetěz příčin, které vedly k poškození letadlové lodi USS Forestl a ke smrti 134 mužů. 10 hodin 45 minut. Mobilní generátor napájí Phantom 110 na lodi USS Forestl a zbrojmistr připojuje kabel. 10 hodin 51 minut 21 sekund. Pilot Jim Bengert přepne napájení a letadlem projede výboj. Zajišťovací kolík není na svém místě. Nic tedy nebrání výboji dostat se až k podvěsu. To aktivuje raketu Zuny. Raketa přiletí zadní palubu lodi ve výšce prsou dospělého muže plnou rychlostí. Narazí do palivové nádrže jiného letadla Skyhawku 405 a uvolní 1500 litrů tryskového paliva, které se vznítí. Náraz srazí z podvěsu stíhačky dvě staré zrezivělé bomby. Každá obsahuje 453 kg výbušnin. První exploduje za 94 sekund. 64 sekund do výbuchu první bomby. Dave Dollarhide se konečně vysvobodí z kokpitu a skočí z 3-metrové výšky. Dopadne tvrdě. Zlomí si kyčel a loket. 60 sekund do výbuchu. Gerald Ferrier se zoufale snaží ochladit bomby. 30 sekund do výbuchu. Fred White je stále uvězněn v kokpitu. 10 sekund do výbuchu. Ferrier si musel uvědomit, že jeho úsilí je marné. První bomba vybuchuje. Exploze okamžitě zabíjí 27 mužů. V příštích 4 minutách vybuchne dalších 6 bomb. A uvolní 150 000 litrů paliva, které vzplane. Hořící palivo se trhlinou v podlaze dostává do ubytovacích prostor v podpalubí, kde zabije 91 mužů. Těla 18 mrtvých z celkového počtu 134 nebyla nikdy nalezena.
přímým důsledkem katastrofy na Forestlu je, že americké námořnictvo podnikne ráznou akci, aby zajistilo, že se taková katastrofa nebude opakovat. Bezpečnostní postupy na všech letadlových lodích jsou kompletně přepracovány. Staré bomby jsou nahrazeny novými, s lepší izolací. Hasičský trénink je nyní pro posádku povinný. Ve Virginii bylo vybudováno nové středisko pro trénink hasičů. Nese jméno muže, který obětoval svůj život, aby zachránil USS Forrestal. Geralda Ferriera. České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.